OK, takže já vás vítám u mého takového prvního videa ze hry Shakes and Fidget. Jako první jsem si pro vás připravil S8, kde už za malý okamžik začíná arena. Jinak představím vám moji postavu, jmenuje se Marek Vikydal, tuto postavu jsem věděl a rozhodl jsem se s tady tou postavou natáčet herní let's playe. No. Takže jako první epic mám tady ten Animizátor pro delikátní tajné operace, dává to 3 staty, což je parádní. Tady to už není tak slavný, ale dává to 149, ale všechno, a tady to je taky všechno. A tady to bylo štěstí, ale bohužel jsem to vyměnil na průzkumníka a tady mám lepší. Relativně lepší. Ještě se kouknu, jaký si budu mít kritik, no. Je to lepší. Takže tady to nevím, co s tím. A 150, tady 5. level, jsem v 13. No tak ve 14. cechu, no. To nevadí. Jsem 1300 a už mám po hospodě a hubičky bohužel nejsou, ale v nejbližší době si je hodlám koupit. Dále tu mám server S17, opět prázdná hospoda. Arena mi tu brzo dojde, jsem v cechu 36. Black Angels. Vůdce je můj kámoška. V tomto případě střídají si ty, protože jsou prázdniny a on tady není. Jsem tady ten blbeček. Opět se 3 epikama, všechny 3 staty. Krásně. Tady tu zbraň jsem hledal, by měla takovýhle rozlišení. Ale bohužel mám dole štěstí místo obratnosti. Ještě se kouknu, co je v hospodě, hospodu jsem neviděl. Bliká nám cech, co značí jediný, buď někdo odepsá, nebo je válka. Takže ty, válka. Ne, daroval zlaťáky, no tak to je jedno. S18, na tomto serveru jsem začal přednedávnem, ale dlouho jsem tady nehrál. Nebo hrál jsem, jakmile to spustil, pak jsem se na to vykašlal a nehrál jsem. Napsal jsem kámošovi, takže já líbnu. Důstojník, ano. Opustili jste cech. Založit cech, nechci založit, už jsem psal kámošovi. A další server, co je na řadě, je S12, kde právě postavu vytvoříme. Budeme hrát za kouzelníka, gnoma a za mužské pohlaví. Takový oči, obočí, si tohle, ústa, krásně. Nos nějak ani tak jako neřeším, uši. Nechci, jo, dáme placačky. Vlasy. Gamertarda. Nebo vzhůlence spíš, takže by mu stále vlasy, dlouhý knír, barva vlasů, máme zelenou, asi je po trávě, brada, to se moc nehodí, jo, asi tohle. Teď neříkám nikdo, že když také vypadá, že je vyhulený, ale si to prostě líbí. No, dáme jednu tečku a dáme uložit. Jméno, budeme se jmenovat jak budíš, ne, Drti Pisk, takhle se jmenuji na oku. Vlastně jsem mohli slát e-mail. Chvilku se vás na pauzu a potom se tady uvidíme. OK, takže postava úspěšně registrována. Začali jsme, první level, že by už jsme rovnou mohli. Takže to jsme trošku nedali. Takže hezky inteligenci si nahodíme. Hospodu dáme. Ne, ještě. Koupit dragona. Koupíme dragona. Teď nevím, jestli jsou ty zvuky na hlas. Potvrdím si e-mailovou adresu. V dalším díle bude mít dragona. A poslední je S19, kde opět budeme vytvářet postavičku. Tentokrát to bude opět kouzelník, protože válečník, nebo zkusíme válečníka, dáme démona.
Vidíme očka. Krásné. No, to by mohlo být. Dobrý ústav. Nos. Omlouvám se, musel jsem se zívnout. No, necháme takový uši. Taková bude hodně radostná postavička. Tady to. Žádný nemám. To je hustý. Tohle necháme. Extra, jo, Star Trek. Uděláme bizona. Přihlásit? Ne, ježiš, já jsem tele. No, dobře, vložit. Opět, jak se bude jmenovat teďkon? Dimo na doby. Jo. Jdeme na Joe. E-mail vyplním. Opět. Heslo opět založíme v slovu a uvidíme se potom. OK, takže jsem opět zpátky. Tentokrát. Ano, je to ta sama. Hele. Ne, já nejdu na inteligenci. Sakra. Ne. Takže koukneme, prosím. Yes. Tohle. Yes. Jak to? Jo. Cíle. Čau. Vypěn. Pro 1. Štít. 10%. 2%. Cože? Jaj. 1,706. No ne tohle. Co se stane? Jo, ještě dáme porovnávání cen. Pošta. Ty děláte srandu, ne? Jo, však už 18. Tak to asi byl ten. Kvůli. Aha, to je rychlost. Bylo to kvůli, řekl, že to bylo kvůli tomu. Album. Teď nevím, jestli budu hrát i za kamerou. Nebo jsem si ty postačí nějak vylepšil a potom se ukázal. Hezky. Super. Teď nevím, proč jsem si zase tohle. To je jedno, ale. Boty, brnění 15. Co arena? Já vlastně jsem na výpravě. Vrhneme se zpět. Arenu ještě nemůžem, takže dáme hospodu. Projedeme si to na zpátek a já se s vámi tady rozloučím potom. Arena. Teď nevím, proč jsem... Já jsem nějaký zmatený, ale tak se stává časem. Teda. 10% na kritik. Paráda. 33. Teda 33 000. 3. To je jedno. S17. Arena. Bože, tak to nevím. Hezky. Takhle to je vždycky, jakmile porazím soupeře, tak... Nebo když porazím soupeře, tak je jasný, že mi vypadlo něco do albu. Dále ještě S8. Na arenu se stále čeká, podzemí 41 minut, hospoda prázdná, včera v obchodě. Že jsme to zkusili. Nevadí. Boty, nevím, jak to bude se splachováním, moc se vydá splachovat nechce. Průzkumní. Štěstí. Já nevím, koukneme. Pojď. Hop mi. Průzkumní. Jak to? Což mi tady chybí věcičky. Co tady mám? Výdrž. Tak to je jedno. To prodáme. Za minutu. Koukneme, ať vidím. Tady arenu jsem měl podzemí 6 minut, mám 3 podzemí hotový. Tady mám 9. chobotnici, tu nemůžu dát, tady útočím na bandit, aby to nějak vypadalo a steky je na mě moc těžký. Měl jsem podle mě, lidí z mého cechu bylo měl strašnou nahoru, že mi padl tady ten klíč, měl padnout až na nějakým 95. levelu, myslím. V popisu postavy mám
citát od Sira Winstona Churchilla. Každý si to může přeložit sám podle svýho, jak chce. Ještě sleduju zlato. Hele, půlnoc. Nové věci. Sakra. Inteligence. Co tady? Pojď mi. Ne. Zatočíme. Nic. Oh. Musím být jedna. Jo, level 2. Jaj, tady ještě level 2 nejsem, ale koukám, že všechno stojí 50. Co čarovchod? To je stejný, ne? Fuj, něco po mě leze. Mě spadlo do klávesnice. To bylo to pěkně nepříjemný. No, každopádně tady mi skončila arena. Jít, hezky. Jaj, mi skončil Elík. Ne. No, nevadí. Každopádně já se teda s váma loučím. A fuj. Ple. Fuj. A při druhém díle se teda už tady ty dvě postavy budou aktivovaný. Rozhodl jsem se, že si ještě do nich to koupím Dragonafila. Jsem taky. A to je teda všechno. Postavy budou minimálně pátý level. Ne, desátý, ano. 10. level. A se teda s vámi loučím u druhého dílu.